Ahojte, vítejte u dnešního videa u dalšího best of, tentokrát za měsíc leden. První best ofka je v měsíců, kterou jsem dostala k Vánocům a o které jsem už při prvním očichání psala, že mi strašně hezky voní. To trvá i nadále, je to taková jemná, svěží, s lehoukým, nasládlým tónem. A co se mi strašně líbí, tak tady v tom obalu jsou takhle kuličky, které se takto přemístují. Což je taková trošku hračka pro dospělé. Respektive hračka pro mě, když si potřebuju trochu odpočinout, tak se takhle chodím a štěrchám a tak. Jediná nevýhoda ty vůně, kterou jsem stačila za měsíc leden odhadit, je ta, že moc dlouho nevydrží, což mě docela mrzí. Takže si myslím, že mi hodně rychle ubyde. A je to vůně Lovely Garden. Krásná růžová poznatelná vůně. Nicméně tato vůně, i přesto, že moc dlouho nevydrží, tak se dostala do best ofky, protože ta vůně je fakt něco úžasného, to jsem dlouho necítila, je taková, prostě mě vystihuje, jaká jsem současná já. Jsem taková energická, což ta vůně je. Zároveň mám pořád v sobě takovou tu trochu romantiky, což i tato vůně je. A prostě jsem si ji oblíbila a je tady. Další produkt, který se dostal do best ofky, je make-up. Je to make-up od Yves Rocher. A tenhle ten mám v odstínu Rose 200. Je to make-up Pure Light a já jsem ho měla už kdysi dávno. Měla jsem ho v tmavším odstínu, protože bylo léto a strašně mi vyhovoval, že byl takový lehonký a na to léto mi to nebylo nic těžkého, hutního. Teď mi to vyhovuje taky, ačkoliv je zima, protože jsem tak nějak pocitovala, že ty hutné make-upy, které sice zakryjí, tak jsem měla pocit té masky a necítila jsem se v tom, takže jsem opět sáhla po tomhle tom lehoučky make-upu, který se hezky roztírá, je dost tekutý, takže se s tím pěkně pracuje a ačkoliv je tekutější, tak já, i když mám smíšenou pleť, tak teď v zimě mi vyhovuje a moc se po něm nalesknu, pokud teda nemám už za sebou nějakou 12-hodinovou šichtu někde. A co mi vyhovuje, je, že pěkně splyne s tou pletí, fakt nevytváří mapy, takový ty místa, kde vidíte, prostě, že Marieta má toho make-upu. A koupila jsem ho v akci, mě stál nějakých 200 korun, což je super. A určitě si ho pořídím ještě, pokud mi to pleť a počasí dovolí, protože se chci učit teďkom tak nějak jako přizpůsobovat se k tomu přirozenu. Ne, že bych chodila úplně bez make-upu, na to já se prostě netroufnu a ani si to s mým stavem pleti nemůžu dovolit, nebo nechci dovolit. Ale tenhle ten make-up je fakt příjemný a vím o dosti blogerkách, které si ho oblíbily. Takže pokud váháte, zkuste si třeba, tady si nemají vzoreček, a nebo až bude nějaká akce, tak ho vyzkoušejte, protože je fakt pecka a má i dost odstínů na výběr, jsou dorůžová, i takový šedší podtóny, takže si myslím, že by si mohla většina z vás vybrat ten svůj správný odstín a navíc prodavačka v Yves Rocher vám ochotně poradí. Třetí věc, která se dostala do bestovky, je suchý šampon, je to tenhle ten od Xiaomi. A ti, co mě sledují dlouho, anebo mě začali sledovat spíše na blogu, tak ví, že je to můj oblíbený šampon. Jenomže, když tak štěrchám, tak je tam už na dně. A myslím si, že další si nepořídím, nebo alespoň prozatím, protože jsem slyšela dost chvál na suché šampony Batiste, a tak jsem si řekla, že je zkusím a uvidím, protože jsem koukala, že mají i docela velký výběr vůní, takže bych si tam mohla najít nějakou tu svou svěží, přirozenou a určitě se k němu zase někdy ráda vrátím, protože suché šampony jsou moc fajn, pokud třeba si nestíháte umýt vlasy, pokud potřebujete trošku objemu, tak to prostě přestříkáte. Takže tenhle ten šampon je to zároveň asi takové menší rozloučení na nějakou dobu, než se k němu opět vrátím a uvidíme, jestli suchý šampon Batiste se dostanou taky do bestovky. V bestovce se už několik dílů objevuje moje oblíbená potravina a za leden to byly sušené rajčata. Mám takhle ten sáček, který je teda 100 gramový, je jich tam dost. A jsou to takový ty rajčata, které je dobrý ještě třeba namočit do oleje nebo teplně upravit, protože jsou takový tužší. A já si běžně kupuju nakládané v oleji v Lidlu, protože mi tam nejvíc chutné a přijde mi tam i cenově nejpřijatelnější. A ten olej potom třeba používám na proti těstovin nebo třeba na pokapání salátu. A protože teď mám velkou zásobu tady těchto sušených, tak jsem si je takhle hezky naložila do olivového oleje na doporučení mé sestry.
A takhle to, nevím, ono to asi moc nevypadá chutně, ale jsou normálně naložený v olivovém oleji, takže oni trochu změknou a pak je pěkně nakrájete právě třeba do salátu. Jinak jsou strašně dobrý pod maso, na bagety, já je teda miluji jenom tak třeba samotné nebo se sýrem. A jestli to má nějaký prospěšný látky nebo tak nevím, nedočetla jsem se, abych vám něco řekla jako minule u avokáda. Ale prostě mi to hrozně chutná, přijde mi to takové oživení toho pokrmu. Takže sušené rajčata byly bez ovka za ledem. No a již tradičně skončíme s vůní od Yankee Candle a tentokrát je to vanilla cupcake. Je to moje druhé balení tohoto vosku. Je to sladká vůně, je to vůně, která je intenzivní, dlouho vydrží, stačí. Já většinou si dávám čtvrtku toho vosku, tady stačí úplně bohatě i na 5-6 čajových svíček. Někdy teda i víc, záleží, jak moc chci tu intenzitu té vůně. A tenhle ten vosk mi připomíná, když třeba peču a poprašu něco moučkovým cukrem, nebo když si sypu kávu s kořicovým cukrem nebo to našlehané mlíko, tak jak se uvolňuje ta vanilková vůně, tak přesně takhle mi připomíná tenhle ten vosk. Je fajn, je příjemný a myslím si, že si pořídím i třeba třetí, čtvrtý a tak dále. Takže to by bylo v Best of Zelen úplně všechno. Ty zásoby se mi trochu stenčují, protože se ustálují u těch jednotlivých produktů, ale teď podle těch haulů, které jste mohli vidět a které vás ještě čekají, se mi toho doma nashromáždilo dost, takže si myslím, že o nějaké třeba nové produkty nebude nouze. A já sama už jsem zvědala na to, která potravina mě v únoru zaujme nejvíce. A vy mi třeba dejte vědět, kterou potravinu jste měli vy nejraději v lednu, proč, třeba co vám na ně chutná. A taky mi dejte vědět, které jídlo úplně nesnášíte. Já totiž třeba nemám ráda žemlovku nebo držky, a tak jsem si říkala, že by mě zajímalo, když už tady vždycky nakousávám to jídlo, jaký váš pokrm je ten nejméně oblíbený. Mějte se moc hezky a těším se zase někdy příště. Ahoj!